Pěkný únorový den, jdeme na golf. Vítám vás u druhého dílu v Indoru. Tak, zase postoj. Jak jsem říkal minulý, jako je velmi důležitý začínat nebo dostat to hlavy, že my chceme zakládat ten postoj jak barák. Jako to znamená od základy nahoře. Začínáme to tak. První, co bych chtěl dělat, je pevný pozice tady. To znamená nohy na šířka ramena plus minus. Jsou někteří trenéři, kteří řeknou, že máme mít nohy takhle, ale Charlie Chaplin. A jsou někteří trenéři, kteří řeknou, že má být víc rovně. Oba dva někteří mají pravdu, to záleží na člověk. Jak jsme říkali minulý, každý jsme jiný, máme jiný fyzické možnosti. Někteří z nás jsou, jak jsem říkal, bohužel minulý tlustější, než máme být. A někteří jsou velmi flexibilní. Pro nás je důležité uvědomit jednu věc. Oba dva teoreticky jsou správně. Já osobně bych to používal tohle, protože já už mám pár kilo navíc. Malý kluk nebo holka, který má 12-13 roků, je flexibilní, klidně ať to hraje takhle, není to problém. Jak jsem říkal předtím, není jedno způsob, jak hrát golf, jsou víc možností. Tak, teďka ten postoj už máme připraven. Velmi důležitý uvědomit, proč to potřebuje ten postoj správně. Kdybychom měli například velmi tuhý tady, nebo sedíme tady, hned máme problémy. No? Můžeme, když máme, dejme tomu, že sedíme moc, anebo když máme tady tuhý a sedíme moc, jak můžeme točit správně? To prostě to nejde, my budeme buď dělat tohle, to nechceme, no, velmi zle, anebo když máme opak, že jsme tady a nakloníme moc, už ta těžiště je moc vpředu a pravděpodobně způsobí tenhle spadneme směrem k míču. Zas balance strašně důležitý, bez správně postoj balance nemůže být. Když máme to správně postoj a držení, to nám umožňuje začínat ten napřák správně. To znamená, že můj první pohyb, že jak chceme dostat naši triangle, začínáme ramena a trup a první fáze švihu začínáme low and slow dozadu. A můj první dojem osobně, že se snažím točit tak, aby ta levý ramena dostanu nad pravý bok. Když mám pocit, že jsem točený tak, aby ta levý ramena byl nad pravý bok, mám mít pocit taky, že ty ruce, já nechci tahat ta hůl k sobě, jeho pryč od hlava. Stačí u železa určitě, aby jsme měli pocit, že ty ruce byly na výška uko, maximální hlava. V žádném případě nechceme to táhat. Když jsme tady, první pohyb odsud, ten transition period, první, co bych chtěl dělat, je dostat ta váha zpátky na ta levá strana. Co bych nechtěl dělat, je hodit ten fishing pohyb. To způsobí většinu ten hit předtím. Další věc, co bych nechtěl dělat, je změnit ten pohyb, ten postoj. Že my chceme nechat ten úhel tak, přinášíme váha na ten levý noze. Tak, a teďka půjdeme na pár malých pomocníky. Například můžeme používat jako ty věci z nějaký velký švédský obchod, velký obchod. Dá se koupit jako hodně. To můžeme používat i malinký pomocníky z několika různých situací. V našem případě, v tomto situaci, můžeme ji trošku vrátit a mluvit odsud
až posud. OK, tak, teď máme naši švédský pomocník a potřebujeme používat někdy ty malé finty a malé pomocníky, aby jsme nestagnigovali přes zimu. Tohle používám, když jsem už tady, jak jsem byl, z dobrý postoj, začal jsem ten švih z ramena a trup a dostal jsem ten triangle tady. A teďka přes zimu, já bych to chtěl kontrolovat, odkud teďka. Tak, a tohle nám pomůže dostat do správně swing plane. No, jsou jiné věci na to, ale to je velmi, velmi jednoduchý, velmi levný pomocník. Tak, teďka, co hledám, že tak je, aby ten věšák měřil tady a ne tady. No, to znamená, že teďka jsem na správně swing plane plus minus, pokud točím správně samozřejmě, to nám pomůže uvědomit, jestli ano nebo ne. Na cestě dolů, jak si to vrátit a ještě na cestě dolů, to znamená, že přijdu pěkně, ten úhel tady je výborný, co nechci je mít to příliš vertikální, anebo naopak sem. No, tak to nám ukazuje. Na cestě dolů, jak jsme říkali předtím, že první věc, ten transition je přináším a ta váha, nechám ten úhel a potom pustíme ta palec. Jeden z nejčastějších chyb pro nás v indoor, pro každý dobrý hráč, začátečníci a všecko mezi, je ta tendenci zmlatit ten míč ale hokej dopředu. My bohužel nehrajeme hokej, i když já nevím, já jsem viděl pár, kteří možná hráli. Aby jsme ji držel nebo se snažili přestat té tendenci, jeden velmi jednoduchý drill na to je prostě začíná ten švih normální, počítej do 3 a potom šup do toho. Tak já vám ukážu jedno. Tak, 1, 2, 3, šup. A je to velice dobrý drill, aby jsme drželi ta balance, ta postoj a ta tendenci nezmlatit, jak jsem říkal, ale hokej. Na závěru, pokud nemáme dobrý držení, ale hlavně pokud nemáme dobrý postoj, máme problém s balancou. Pokud moje zákazníků, hlavní děti, mají problém s balancou, já potrestám. Tak ukážu vám, jak to potrestám. Levé noha nahoru. A ať to dělají, ať to nespadnou. Tak, nashledanou.